Lezu asi 12 let už. Teďka to je 5 let. Vevnitř je to asi Hudy v Brně a moc venku nelezu, ale řekla bych asi Arko, že je pro mě jako takový. Tak mám ráda to, že je tam takový dobrý kolektiv, jako podporujou nás prostě a je to vlastně můj jediný sponzor, co mám, takže a no, tam jde hlavně o tu podporu, že prostě mám někoho, kdo mě podpoří. Občas jo, protože mám takový trošku jako nemilý zkušenosti s těma pádama, ale snažím se to většinou jako na to nebrat ohled, no, na ten strach. No, je to takový složitější, protože věřím tak jako 3 lidem a na závodech to neřeším, ale na trénincích jako mi to je příjemnější, když lezu s někým, komu věřím, no.